Čau lidi, zdravím vás u 10. dílu z Minecraftu a stala se jedna smutná věc. Nemám tady svoji mapu, takže si udělám novou. Hej, funguj. Jako, funguj. Počkat, má jest. Takže už jsem zpátky a vyřešil jsem to. YouTube, survival, tak už dvakrát jsem tady to natáčel, nebo zkoušel jsem to, jenom vždycky jsem nějaký debilní ostrovy, no konečně nějaký pořádnej, no tak tady se mi bude líbit, no yeah. Tak tohle bude dobrý. Čouvce, ne. Hej, ty krávo. Hej, pojď sem, hej. Jo, promiňte za tu krávu, no, na to se asi všichni zvyklí. A čau. Au. Hej. Vlastně ještě dá něco do nastavení. Hra. Já nevím, co to je. Ne, tak to není. Já teď budu jenom teď něco zkoušet. Jo, tak to... Nic. Já nevím, kde to je. Jo, tohle je ono. To je ten křížek. Pěkný dřevo, oranžový. Oranžový dřevo je to nejhezčí, co může být. No, nejhezčí je z břízy. To je nejhezčí. Ale ještě z normálního stromu. Jestli nevíte, doma mám břízu úchylku, takže to je výťahraje. No, on má úchylku na břízu. Jestli jste viděli jeho videa, tak on za mě říkal, že jeho úchylka je bříza. A tady jsem měl jednu ovci, a kam je zmizela. Tamhle. Hača! Jo, počkej, to je ten křížek, na to jsem úplně zapomněl. Oh shit, mám už 3 vlny, tak teď ještě místo zase zabydlím. Já bych chtěl najít nějakou vesnici a obydlet se poblíž té vesnice. No tak tady jsou krávy, no. Tak je. Mám jakou chuť se vyvraždit. No tak tomu neodolám. Tak to musím. No ona už jde ke mně. To uhni. Tak pojď ty svině. Wow. Jo, tady ještě. Tak, tyhle super. Hop, cítně. No tak teď no. Tak. Takhle se mi to líbí, no. No jasně. Wow. Tak. To se mi taky líbí, 2 masa. Doma Minecraftinko tam, to tady nesmím nechat. No jasně. No. Běžím, ale zde pizzetu s ním. Dá. A hop. Já chci nějakou krávu. Já budu tam nahoru. Tam bude rozhled. Tvoje, jestli tady to taky bude nějaký ostrov, tak už se zblázním. Tak. Ty bojo, jestli tady slyšíte nějaký
hluk, tak mám otevřený oko. No, ani do té řve. Tak za to se asi velice moc omlouvám. Hop, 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 hop. Jo, a to je jaká savana. Já už nechci savanu, já už jsem normální. Já už chci takový normální planiny, a ne savanu. Wow. Wow. Ty vole, jestli se teď zabiju, tak se zabiju i v reálném světě. Protože takhle úžasný svět už nikdy nenajdu. Au. Tak sem pojď. Ne, já ji netrefil, no. Tak kde? Čau. Jo, normální planiny. Ale tady? Wow. A jenom. Ne, tady nic není, tak jsem dolů nepůjdu. A tady je uhlí. Hop. Ale já si dělám hruď. Jsem Herobrine. Tak. Tam vykousí nějaký cobblestone. No, to je velká smůla. Že se mi vymagal ten server. Tak, kamenný krump. To je velká smůla, no. To jsem měl pěkně rozehraný. No, měl jsem tam už nějaký diamondový věci. Ach jo, to je velká škoda. Nevím, co se mi s tím popravdě stalo. Opravdu nevím. Je mi to líto. Doufám, že už mi to nestane. Jinak budu pěkně nasraný. A chtěl bych udělat třeba takových 200 dílů. Možná i víc. Hodně jich chci udělat. Prostě ale hodně dílů chci udělat. Já teď udělám už asi rovnou postel. Ten zabírá hodně místa. Dám si tady ten meč. Takže sem půjde krumpáč, sem půjde meč. Ale tohle zahodím, to nechci. A tohle ne. A tohle taky nechci, tak to taky zahodím. A mám kamenný meč. No oni to drsnější. Budu mi diamantové, na něm sharpness 5. Co? Tak to bude už něco. To je taký ostrov. Tak už se posru. No, musím to říct. No, ale ono mi to nebylo špatný. No, zase mi bych udělal chleba. Abych se živil. No, taky to dá. Jo, poušť. V poušti, hlavně na telefonu, vždycky v té poušti je buď chrám nebo vesnice. Jo. Ale, no, já půjdeme nahoru a tam se rozhlídnu. Přátelé, jít vesnici a tam se zabydlet. A poblíž té vesnice si udělám baráček. Jo, já si nejdřív, až se zabydlím v jejich baráčku, nějakým, tak tam budu muset dát železný dveře, jinak oni mi tam budou pořád chodit. A to je průšvih. Wow, tak tam bych nechtěl spadnout. Neříkej, že to je taky nějaký jenom pitomý ostrov malej. Jinak já bych se už... Tak, ne. To snad ne, No to tam nepokračuje. Tak tady to byla nějaká malá poušť. Tak to je škoda. To zase tam, to jo.
Já jdu tam, dám si tam pec maso a nevím, možná už to tam ukončím. No, hop, tady se nezabij. No, jdu se bude stmívat, vyspím se, upeču si něco dobrýho, no. A to bude superovej. Tady půjdu pod strom. Tak, crafting, dám si pec, ne, dám sem, postel si dám, to třeba takhle, sem si dám tohle. Už jsem to pečen. Tak takhle pod stromečkem. Já si dělám kamennou sekírku a půjdu kopat pak dřevo po cestě. Hop, hop. Se koudnu. Dal jsem tady to maso. Najím se. Mňam. Mňam. A co bych ještě povídal, nevím. Ale už bude noc. Tak a spinkám. Tak já tady to už asi ukončím, takže budu se těšit na další díl. A tak čau.